OK. Nerd Adam vydal video top 10 zvláštních věcí, které dělá každý hráč při hrách. Takže na to se chci podívat. To mě takzvaně zaujal. Komunita hráčů může být velmi odlišná, ale i přesto se najdou věci, které dělá naprosto každý z nás. Mé jméno je Nerd Adam a dneska se společně podíváme na top 10 zvláštních věcí, které dělá každý hráč. Znáš nějaký podobný případ? Nejlepší komentáře dostanou srdíčko. Ještě než video začne, budu rád, pokud hodíte follow na Instagram Nerd Adam, kde se o novém videu dozvíte jako první. Po případě kliknete na tlačítko připojit se a teď už si užijte video. Vytváření největších zrůd. Vytváření největších zrůd. Hromada her vám nabízí obrovské množství způsobů úpravy vzhledu vaší postavy. Většina lidí si vytvoří postavu, která se jim buď podobá, líp... To vypadá jak z toho Lighthouseu, co tam teďka je. ...se jim nebo prostě vypadá obyčejně a lidsky. Někdy ale máme nevysvětlitelnou chuť vytvořit to nejošklivější monstrum, které si dokážeme představit a rozhodneme se tím pádem zneužít každý možný posuvník. Na scénu tedy potom přijde postava s obrovskýma očima, žádným nosem nebo nelidsky velkýma ušima. Zkuste se schválně zeptat nějakého fanouška RPG nebo třeba The Sims, jestli takovou postavu už někdy udělal. Odpověď bude 100% ano. Zabíjení nevinných zvířátek. True. Zvířátka ve hrách jsou pečlivě vytvořena, aby svět působil jako živý. Většinou se nedokážou bránit a jen nevinně poskakují a žijou si svým poklidným životem. Tedy dokud nepřijde hráč, který je jednou ranou a zcela bezdůvodně zabije. Potřeba vyhubit všechna herní zvířátka je nejspíš v každém z nás, i když nechápeme proč. Kdo nezabil ve Skyrimu první slepici, na kterou narazil? Kdo jen tak nepobíhal po lesech Azerotu a nepoužíval silná kouzla proti kravám? Tak jedna šestka byla slepice. Horší je skutečnost, že ve většině her z těchto zvířátek získáte maximálně tak maso, ale zabít něco jednou ranou je prostě dobrý pocit. Že to i tak... Kamo, jak reálně funguje radar v jedna šestkách? Já jsem ho nikdy nepochopil, když jsem byl malej. Kamo, ty to reálně nijak nefunguje ten radar, ne? Ty to je garbage. Tedy, pokud se nejedná o pejska, tomu ublíží jen pravá zrůda. Skákání z nejvyššího bodu. V jakékoliv hře s otevřeným světem, která vám umožňuje prozkoumávat každé zákoutí mapy, se oči hráče vždy zaměří na nejvyšší bod mapy. Ať už se jedná o horu, mrakodrap nebo třeba most, vaším úkolem se stane dostat se nahoru, i když je to spíš úkol od vás pro vás. Jakmile stojíme na vrcholu a pokocháme se krásným výhledem, zbývá už jen jediná možnost. Najít schody a pomalinku se vydat dolů. Ne, dělám si srandu. Čeká nás okamžitý skok a pátky z té smrti. Proč nás přitahuje skákat z výšek a sledovat padající postavu? Bylo by přece tak jednoduché si obstarat padák. Těžko říct, odpověď se zřejmě nikdy nedozvíme. Přiznejte se, že jste to zkusili taky. Jsi mrtev. Koukání na nohy. Co? Zatímco většina hráčských postav má ve střílečkách z pohledu první osoby, v dnešní době kompletní model postavy, ve starších hrách jste byli pouze lítající pistol bez těla. Jo, aha, já už to chápu. První věcí, co jste udělali, jako, že se díváš pod sebe, jestli ti jdou vidět nohy. Zda máte své nohy. I když se jedná o nepatrný detail, tak bylo nějakým zvláštním způsobem uspokojivé, že ty nohy vidět. Kurva. Buď z toho důvodu, že jste si připadali víc jako skutečná postava, nebo jste zjistili, že máte food fetish. A myslím, že se najde jen minimum jedinců, kteří si ve hře nohy neskontrolovali, nebo neskoušeli jejich animaci. To děláš ve VR? Tak to je potřebu real, že jo? Ničení úplně všeho. První hry, které nabízely destrukci okolí, nás naučily jednu věc. V každé bedně, sudu nebo stěně se může nacházet poklad. Proto se vrháme do likvidování všeho okolo a nebereme si servítky.
I ve hrách, kde prostředí nelze ničit, se snažíme za pomocí veškeré techniky zlikvidovat vše, od budov až po kelímek s kafem. Pokud například právě takový hrnek nelze zničit zbraní, naházíme na něj granáty, jestli náhodou nepovolí. A třeba v takových LEGO hrách, kde jde zničit opravdu skoro všechno, LEGO, máte zvláštní nutkání nechat za sebou pustou mapu. I když víte, že vám to zabere několik desítek hodin navíc. Ale jsou za to coiny. Tak tohle je truj jak kokot. Silnější držení klávesy plynu. V závodních hrách máte většinou jen jediný záměr, a to dorazit do cíle jako první. Na to potřebujete nejen nejrychlejší auto, ale také ten nejlepší tuning. Když je vše připravené, můžete vyrazit na trať a právě v první zatáčce zjistíte, že to prostě nestačí. Použijete proto nitro pro maximální rychlost. Když ani to nepomůže, mačkáte klávesu plynu tak silně, že bude potřeba na další závod nová klávesnice. Každý hráč má z nějakého důvodu nutkání co nejvíce mačkat tuto klávesu s domněním, že čím větší tlak vyvinete, tím více se auto nebo herní postava zrychlí. Takhle ale bohužel jako ovladače ani klávesnice nefungují, jak už jsme mohli poznat. Funguje. Na druhou stranu si alespoň ulevíme. Dodržování pravidel hromadné dopravy. To nikdo nedělá. Jednou z nejlepších věcí her jako GTA je možnost v rychlosti 100 km za hodinu jezdit na červenou, narážet do ostatních aut, zajíždět nevinné chodce a hlavně ujíždět policii. Každého fanouška této série ale napadla jedna netradiční věc, a to dodržovat zákony a hrát si na dopravní hřiště. Zastavovat na červenou, dávat přednost zprava, jezdit pomalu, držet se v pruhu a další věci, které by v GTA dělal snad jen magor. Bohužel se všichni musíme přiznat, že jsme si roli poslušného řidiče už zkusili. I když je tvoření chaosu zábavnější, občas prostě máme chuť se například ve Vice City v klidu projet. Já jsem to vydržel tak 2 minuty vždycky, Max, ale... Zběsilé vyměňování zbraní. V akčních hrách jako Counter-Strike nebo Call of Duty se musíte k jednotlivým bodům přesouvat za pomocí chůze. To vás může na určitou dobu držet mimo hlavní dění, což vašim cukavým prstům připadá jako mučivá věčnost. Takže bez jakéhokoliv smysluplného důvodu přepínáte mezi primární a sekundární zbraní. Proč se to děje? To nikdo doopravdy neví. Aha, jediným problémem je, že běžíte po prázdném místě, přihazujete si zbraně a najednou na vás někdo za rohem vyběhne, zatímco vy držíte malého Glocka, protože jste neudrželi to vaše prsty v klidu. Samozřejmě. Kolik z vás už kvůli tomu zemřelo? Hromadění nesmyslných předmětů. Každý ví, že na začátku každého RPG berete do kapsy všechno, co se válí kolem. Jedinou vaší stopkou bude právě hláška upozorňující na plný inventář. Jakmile do něj nahlédnete, uvidíte zbytečnosti jako talíře, hrnky, kosti nebo staré rukavice. Váš inventář se nakonec spíš než batohu dobrodruha podobá odpadkovému koši, ve kterém najdete i ten prsten, který vám dala nějaká postava na začátku hry. Nechápeme proč, ale vejít do místnosti, kde se nachází hromada věcí, které můžete rychlým mačkáním E ukrást, je lákavá. O následném smutném zjištění, že je většina věcí bezcenná, už mluvit radši nebudu. Bohužel žádné ponaučení nepřijde a po několika dalších hodinách u sebe budete mít sbírku starých košťat. To můžete prodat. Ještě než budeme pokračovat, nezapomeňte dát odběr a kliknout na zvoneček. Po případě si můžete zapnout všechna upozornění, aby vám neuniklo ani jediné video. Nesmyslné přebíjení zbraně. Ve filmech můžou postavy střílet celé hodiny, aniž by museli přebíjet. Ve hrách je to však přesně naopak. Většina hráčů nemůže vydržet bez přebíjení ani 2 minuty. A to zejména ve střílečkách z pohledu první osoby. Stačí vám vystřelit jeden náboj ze stovkového zásobníku a musíte zbraň hned zdlouhavě přebíjet, jen abyste viděli plný počet.
Bohužel se většinou stává, že je zrovna před vámi nepřítel. Možná je to tím, že si myslíte, že zrovna ta jedna jediná kulka bude rozhodovat mezi vaším životem a smrtí. Většinou nás ale časté přebíjení spíš zdržuje a tím pádem i zabíjí. I tak to ale budeme dělat dál. Ok, tak tohle dělá Braindead. U kulometu to dělá Action Braindead. Ale u pistolky třeba. Tak tohle je pro dnešní epizodu všechno. Děláš nějakou zvláštní věc ve hrách? Dělal jsi nějakou ze seznamu?